Povzbuzení vítězstvím nad Plzní míří slávisté do Liberce. Pod Ještědem vyzvou tamní Slovan, kterému patří v tabulce 11. místo. Výkop zápasu proběhne v sobotu v 18 hodin. Víme, do jakého prostředí jedeme, jaký ty zápasy tam jsou a máme s tím dlouhodobou zkušenost a samozřejmě spousta hráčů v Liberci vlastně hrála nebo hostovala, my jako trenéři jsme tam byli, takže víme, jak těžký zápas nás čeká, že se nemůžeme moc koukat na to, jak se Liberci daří, že teď prohráli 4-0 nebo že mají nějakou sérii nepodařených výsledků, protože ten zápas pak proti vlastně nám je úplně jiný než proti těm týmům nebo těm zápasům, který hráli prostě předtím, takže víme, jak náročný to pro nás je, samozřejmě pro nás dobrý po takovémhle zápase, po takovém výkonu i s tím, že ten kádr v podstatě je víceméně zdravý. Někdo kromě Šrancika vlastně, který je vykartovaný, tak od těch dlouhodobých marodů, tak ten kádr je vlastně v pořádku, takže to všechno pro nás hraje. Máme tu zkušenost těch dvou zápasů, který jsme prostě předtím hráli, který si myslím, že budou hodně podobný tomu zápasu, který nás čeká, že tentokrát ty okolnosti toho zápasu budou hrát pro nás. Právě z Liberce Jindřich Trpišovský a jeho kolegové do Slávie zamířili. A byť je tomu už 5 let, pro šéfa sešívané střídečky jsou návraty na sever Čech stále emotivní. Je to už 5 let, ale samozřejmě musím říct, že já za sebe, když mluvím, tak pořád ten Liberec, prostě ten zápas v Liberci je pro mě nejvíc těch venkovních zápasů a i Liberec sleduju hodně v tom kole, v těch zápasech, vždycky mu fandím, je to tým prostě po Slávii, který mu nejvíc přeju a samozřejmě člověk tam něco jsme tam prožili, spoustu zápasů, spoustu i úspěchů evropských vlastně zápasů, začala tam vlastně ta naše kariéra, díky tomu jsme se dostali sem do Slávie, takže náš domov je teď je tady ve Slávii, ale víme, odkud jsme se sem dostali a říkám, ten zápas, nebo ty 2 dny celkově, nebo ten zápas vždycky pro mě takový speciální, protože tam člověk jezdil prostě 2,5 roku každý den a ty lidi tam zná, jsou tam skvělí lidi prostě v tom klubu, takže pro mě furt je to prostě takovej venku zápas, na který se hodně těším, nebo člověk má takový zvláštní pocity při něm. I když říkám, už je to 5 let, ale samozřejmě prostě tomu klubu pak fandím v těch ostatních zápasech, který hrajou a máme k tomu určitě zvláštní vztah. Trenérský tým počítá, že terén na stadionu u Nisy bude v sobotu náročný. V sousedním Jablonci museli kvůli nepříznivým podmínkám odložit v minulém kole duel se Slováckem. Terén je tam vždycky složitý v těch měsících, protože ty klimatické podmínky tam jsou prostě jiný a tu zkušenosti máme, několikrát jsme tam hráli, my jsme tam trénovali, takže v potaz to vzít musíš, na druhou stranu ten tým má prostě nějakou herní styl, herní tvář a nějak hrozně těžko se to mění kvůli těm terénům, se to mění to, takže není to jednoduchý a nechceš tolik upravovat tu svoji hru a chceš mít ty svoje přednosti a vycházet z toho zápasu, který se ti podařil, takže je potřeba skloubit tyhle ty věci, samozřejmě ještě o to víc, tam jsou důležitější ty souboje, standardní situace, pak když ten míč je samozřejmě větší procento v těch soubojích a v tom vzduchu, tak to jsou věci, kterých my se musíme poučit z těch dvou zápasů, které byly předtím a naopak tady se třeba domácí v tom vyrovnat a hlavně se venku pomoct těma standardníma situacemi, jako se nám to daří teďka doma v těch domácích zápasech, tak tohle potřebujeme venku. Na pravidelné dotazy slavistických fanoušků ze sociálních sítí odpovídal David Douděra. Jak 24letý obránce prožívá první nominaci do reprezentačního Ačka a co vzkázal svému bratranci Lukáši Červovi, který působí ve Slovanu? Jednoznačně jsem nervóznější na lavičce, protože na tom hřišti prostě můžete něco změnit, můžete těm klukům pomoct svým výkonem, na té lavičce prostě jenom řvete a doufáte, že to k něčemu bude, no, takže rozhodně jsem nervóznější víc na lavičce. Největší showman v kabině je určitě Linji, jo, s ním je hodně srandy, Masíčko má dobrý vtípky a tak všeobecně jako všichni, ale největší showman Linji a David Jurásek. tuhle super schopnost jsem ještě nezjistil, že mám. Většinou mi to zabere nějaký síly, než tam doběhnu, ale dokážu si představit, že z tribuny nebo z televize to vypadá hodně rychle, ale nepovažuji se takhle jako za nějak extra rychlýho. No. Jednoznačně kde hraju doma a tím je teď Eden. No. Nejlepší parťák v kabině? Linji, oba dva Juráskové, tak víceméně všichni.
Těším se moc na sobotu. Škoda, že se nevykartoval teďka na nás, by bylo mnohem klidnější. A těším se moc, jo. Samozřejmě si z toho děláme teďka srandu, pak na hřišti to smrdí tím, že si navzájem dokážeme zlomit nohu, to jako věřím. Když jsme byli malí, tak jsme taky do sebe jako hodně šli, takže to samozřejmě bude na život a na smrt, ale jako pak si z toho vždycky uděláme srandu a rodiny jsou chudáci, s nás zoufalí, že vlastně nevědí, komu fandit, protože celkově ta naše rodina fandí jakoby jeden druhýmu, takže bude to zajímavý. Strašně moc, nečekal jsem to, když vyšla vlastně nominace, tak jsem vlastně dostal, dožil takovýho adrenalinu, že jsem snad podle mě celý den ani nejet, protože povzbudilo mě to, hodně sebevědomí mi to dodalo, že asi nehraju úplně špatně, jak si někdy myslím, a jo, fakt hrozně moc se těším. Ježišmarja, já asi nic, protože nepovažuji se za ještě zkušenýho hráče nebo nějakého staršího. Jediný, co tak můžu poradit do života, tak všeobecně prostě musíte dělat věci, které vás baví, aby vás prostě naplňovaly, a užívat si to. Jo, tak děkuju za otázku a rituály. Jo, úplně ne, ale samozřejmě si musím dát svoje lektvárky, abych pak na hřišti běhal jako motorová myš, těch mám pár připravených, ale jinak vyloženě nějaký rituál, ne. Vím, že když jdeme na rozcvičku, tak se snažím vybíhat nějak první a udat si to tempo té rychlosti, ale taková jako blbost, jako není to žádný rituál. Jindřich Trpišovský a jeho kolegové nebudou moci v sobotu využít služeb vykartovaného Ivana Šrance. O místo v základní sestavě si řekli výbornými výkony nejen Ondřej Linger s Mikem van Burenem, kteří ve druhé půli pomohli otočit skóre proti Plzni. Jednoznačně, já si myslím, že ani ten minulý zápas, on to nebyl moc rozdělený na to, jestli to jsou hráči, kteří hrajou od začátku, nebo náhradníků, jsou to kluci, kteří prostě dostanou nějakou minutu až v tom zápase a jsou pro nás všichni stejný, akorát některý chceme využít v jiném momentu toho zápasu ale samozřejmě těm hráčům, který třeba dají gól, nebo na něj přihrajou, nebo jsou v tom z těch příznivých momentech toho utkání, tak se jim potom do toho dalšího zápasu jde samozřejmě mnohem líp. A teď jsme v situaci, kdy je potom reprepauza, je to zápas vlastně poslední teďka před tou reprepauzou, je to vlastně akorát Šranci, který je mimo, takže chcem i vycházet z toho, že ten tým fakt zahrál dobře, nebo ne dobře, zahrál skvěle a v tom druhém poločase a ty hráči se cítí dobře, na to chceme navázat. Zápas proti Liberci začíná v sobotu v 18:00. Přímým přenosem ho vysílá O2 TV Sport. Další informace nejen pro fanoušky cestující na zápas naleznete na našich klubových kanálech. Slávisti, přijďte nás podpořit.